Zdravím lidi, já vás vítám u třetího let's play z naší Gold Series. No a v tomto let's play se pokusíme zdolat druhého podzemního bossa, to znamená pekelnou bytost, myslím, že se jmenuje. Já ji opět ještě nemám odemčenou, tady mi zbývá ještě odstrašujícího démona sundat, ale jak jste viděli, tak jsem dal hodně podzemní před tímhle videem, nebo ne úplně před tímhle videem, ale od minulého videa, tak jsem to myslel. No a myslím si, že když se trošku ještě vylepšíme od toho, co jsme, jako ještě trošku obměníme nějaký itemy, tak bychom měli dát jak ostrašujícího démona, tak pekelnou bytost. Takže jdeme na to, já tady mám hnedka připravený elixír velký na inteligenci, takže ho nasadím. Jenom bych chtěl podotknout, že tady to video točím ještě předtím, než budu odpoledne točit s Kájou to tornádo, to zdolávání tornáda, který už vyšlo, takže to, že tady na S15 se budu mít víc hůb, je prostě logický, protože to točím dřív, takže to takhle jsem chtěl sdělit. No a jdeme teda na to. Prvně mrknem do čeráku, kde bych chtěl vytočit ideálně třeba nový náhrdelník a elixír na výdrž samozřejmě, protože elixír jakože velký, protože ten se, výborně, krásně, výdrž, je to sice na výdrž, výdrž se mi úplně moc nehodí, ale furt je to celkem parádní, takže já to nasadím do toho drahokam na výdrž, tohle se můžu prodat. No a ještě by to teda chtěl ten velký elík, no dobře, na inteligenci je taky fajn, ale já potřebuji na výdrž, tak inteligence 57. Inteligence 57, to se mi nehodí, je naštěstí velký. Ten by se mohl hodit. A na výdrž, výborně, tak nám krásně popadaly všechny elíky, které jsme potřebovali. No a my se mrkneme ještě do zbrojírny. Tak, to by se mohlo hodit, inteligence se nehodí. Hodila by se mi hlavně nová čapka a možná zbraň a opasek. Tak to brnko, vzhledem k tomu, že mám na inteligenci, tak ho asi kupovat nebudu, protože mám málo drahokamů na inteligenci. Možná padne ještě lepší, tak uvidíme. Tak, rukavičky, 56 výdrž na houby, boty nechci. Tady tahle má na houby, potřebuji nějaký věci, ty kráso, 194 průměry a tak, tahle zbraň, kdyby byla na inteligenci, tak je úplně boží. Bohužel teda naštěstí, tak tyjo, inteligence, síla. No tak tuhle tu zbraň já vezmu lidi, protože si se mi o trošku klesne inteligence jakoby na té zbraní, ale má o strašně moc větší, je jednak rozstyl a jednak i celkový damage, takže tu já určitě vezmu. My zkusíme zatočit kolem štěstí, jestli nám náhodou nepadnou goldy, protože zatím na tuhle zbraň goldy nemám. A padlo nám bohužel dřevo, jak jinak, že? OK, dáme tady pevnost, to nám bliká už pěkně dlouho, můžu vylepšit ceny rytířů, zatím ne. Tady zatím nic vylepšovat nebudu, protože teďka se nám hodí každý gold, takže musíme zkusit sundat odstrašujícího démona a doufat, že nám něco padne. Doufat, že nám padne, ale měl by padnout, protože už předtím, než jsem se takhle vylepšil, jsem ho dával pěkně, no krásně a padl nám helma úplně na houby, ale jsem na level 40, takže pekelnou bytost, pokud dneska dáme, tak dáme v level 40, takže to je takový pěkný zaokrouhlení. Takže pak tuhle zbraň prostě musím mít. Pohoda, jest, tohle můžu prodat. No a mám ještě na jeden takovej míň drahej epic. Doufám, že mi teďka nepadne lepší zbraň, ale myslím si, že mám teďka hodně dobrou zbraň. Tak. No. Hlavně je potřeba ten opasek. A opasky mi padají zatím samý úplně na prd nebo drahý. Oh yes, inteligence 66, no tak to je ono. Pěkně, dám tady drahokam na inteligenci, jinak ono je teďka úplně jedno, jestli ten dám malej nebo velký, protože tady vidíte, že malej dává 179 a velký 181, jo, takže ten rozptyl u těch drahokamů je prostě mizivej, no a to by bylo z našeho vylepšení, jestli všechno, protože už nemáme goldy, takže jdeme na to, pekelná bytost, druhej pozemkový boss, vidíte, že staty mám úplně někde jinde než on díky těm drahokamům, a to mi neříkejte, že ho dám takhle snadno na první pokus. No, ono to... Ono to nebude ještě zase až tak... Aha, tak to bude tak lehký. Děkuji za epic naštěstí, jo, moc si v něm libuju, díky moc, pekelná bytosti, to víš, jo. Ach jo, no každopádně máme level 41, tady ten epic fakt jako můžu prodat, protože ten je mi úplně k ničemu. A víc protážet se mi asi ani nevyplatí, protože stejně už víc podzemí asi nedá, mám tady jenom tady tohle zoremčený, mám tady jenom obludu, která je 76, tak jako můžeme ji zkusit, ale nemyslím si, že bych ji mohl dát. Ta je jako už hodně těžká zase, no zkusíme ještě 4 pokusy a uvidíme. Ale krásně jsme pekelnou bytost zdali. Nádherný level 40, jako daří se nám pěkně, pojď kryt! Ani jsem nepotřeboval kritik, abych tu obludu dal, ty vole, v level 41, no neskutečný. Ty pozemka, jak to prostě XP, ne, level a půl za takový shit pozemko, za který byste normálně dostali tak, nevím, no půl levelu maximálně. No, to si myslím, že tak nějak. No, vykradač hrobu už je 86. level.
A to si myslím, že už jako úplně mimo mísu, no. To už ani nemá cenu asi. Tak to už zkoušet nebudu. OK, tak i ten díl byl trošku levnější na provoz, to jsem rád, takový díl taky občas musí přijít. Já teda vylepším inteligenci takhle, párkrát za ty goldy, co mám, no a mrkneme do arény, já jsem teďka v aréně ještě hodně špatný, protože, no tady, to ty dám ještě v pohodě, no jasně, vás dám úplně v pohodě, to je nějaká 48, mě vůbec netrápí. Pojď nahoru, já chci nějaký rovnocený protivníky, prosím, tak. Aha, furt nic, jasně, no. Musíme pozici 6000, jo, tady už jsou levely 55. No ale i tak je dám úplně v pohodě, je úplně rozbombarduju, what the fuck. Aha, tak okej. Tak jako, gold je tady na goldy prostě s tím, že mám úplně OP drahoka, mi se mi neskutečně vyplácí, paráda. No a to by bylo asi tady z té postavy všechno, protože nic víc tady asi udělat nedá. Takže já nastavím questa, nějaký ten questiáž, no žádný na goldy tady není, tak dám tady ten krátkej na expy, nebo tak jako průměrnej střední elixír. No a mrkneme ještě na S15, kde si zkusíme projít takhle tady ty věci, jako jsou portály cechovní a tak. A jo, tak cechovního portálu jsme vzali fakt hodně, protože to jsou všechno mágové, že jo, teďka v těch portálech, nebo většinou co to jsou mágové a prostě těm to moc nevezmete, no. Tak, to se mi nevyplatí, protože těch kamenů je tam fakt málo. To se mi taky nevyplatí, protože bůh ví, kolik má lučišníků, teda mágu. Jej. Chci tady vůbec něco zkoušet, jako nějaký útoky. Tohle to, kdybych měl tak o 6 víc vojáků, kdybych rozšířil kasárna a měl tak o 6 víc vojáků, tak už bych mohl dávat tady dělat si hodně OP útoky, ale zatím bych tě asi nedal, takže já tady zkusím sfarmit jenom tak, jako aby se neřeklo. Abych prostě postoupil trošku v té aréně, jo, tady můžu pěkně 10 vojáků, to se mi vyplatí. Jasně, bylo jich potřeba jenom pár, takže pohoda. Tady dám 7 vojáků, to se mi jakž takž taky ještě vyplatí, nebo minimálně neprodělám a to mi stačí. Tak a na Separovi, nebo to byl to Separ, myslím, že to byl Separ GR, tak na tom jsem krásně vydělal. Takže paráda, mě se tady staví kamenolom, pak vylepším dřevorobeckou chyši, pak dělnickou ubikaci, no a pak už půjdu na pevnost na 16, takže pohoda. Tak, máme tady drahokam, jo, jinak včera mi napadalo úplně mega mrtě drahokamů, nebo dva, dobře, ne mrtě, ale dva drahokamy na inteligenci, moc dobrý, takže mám zásobičku, kdyby náhodou padal nějaký epiky z toho tornáda, který už vyšlo a který já budu točit odpoledne, tak, já tady propláchnu drahokam, no a splachujeme zítra, takže to budete mít teďka v prostřihu. Tak doufám, že se mi splachování povedlo, já ještě nevím, jak se mi povedlo, evidentně, no a my teda zkusíme ty mazlíčky, nebo co jsme to ještě chtěli. Zkusíme tady můj portál, tomu zbývá 31% a je to mák a dává obrovský kritiky. Pojď kritiške! No. Kolik jsem mu, jo, dal jsem mu 14%, tak to je celkem fajn, to by celkem i šlo. No a zkusím jednou tady Bena Utrovce, já ho nechci dneska zkoušet víc, abych ho náhodou nedal. Do prdele! Co to? Wow, tak to jako hodně wow. Chtěl jsem říct, já ho nechci zkoušet, aby ho náhodou nedal, pak v tom tornádu už by bylo vidět, že jsem ho dal, a všichni by se na to ptali v tom videu, je mi to úplně jasný. A málem jsme ho dali, jako, viděli jste, že jako hodně málem, nevím, jak se tomu Markovi povedlo vzít tolik, to musel přežít asi 2 rány od něj, to bylo jako mega halus, ale tak jako... Zabojoval pěkně. Tak, já tady nakrmím mazlíčky, no a ještě Jeduara nakrmíme. No máme opět obranný element stín, který byl před 2 dnama, nebo dokonce před 2 dnama, takže... No hodila by se mi víc třeba, co by se mi hodilo víc, voda, nebo hlavně oheň, protože já už chci tady mít zkompletovaný ty mazlíčky všechny a zatím se mi to nějak extra nedaří. Tak jo, tady to byl útok na smrka, toho jsme dali taky výborně, na nádepa se vůbec nebudu plíkovat nějaký silný element, dáme si tady jenom ohnivý element, který je můj nejslabší, Venca, no to je ještě nějaký větší šajďák, tak na to dáme vodu a zemský element nám zbyl na Lenny Leonarda, bacha na to, Lenny Leonarda na nejsilnějšího, nebo jakoby na prvního hráče v mazlíčkách. Takže to si myslím, že jako šetřil jsem schválně ten svůj nejsilnější element, ale myslím si, že ten Leonarda taky nedám. To si myslím, že jako bude hodně smutný souboj. Obrotlam je ten poslední, že? Myslím. No! Tak, za to zvuk dobře, no a počkej. Ježiš, to je obratnost!
To je obratnost a ten obrotlam můj je var, takže on mi ho prostě... Jo, takže on mi ho prostě vyuhýbá. No to snad ne. Jako, i tak jsem na něj ty staty asi neměl, jo, ale... Jako, mohlo to být o hodně zajímavější, kdyby prostě to nebyla nebyly to dva varové proti týpkovi, prostě lučišníkovi. Škoda, jako moc pěkný souboj si myslím, zajímavý, aspoň jste věděli, že i já tady něco prohrávám. Tak jo, já si myslím, že... Jo, ještě můžeme portálem zatočit, potká, padlo nám něco důležitýho, nevím, co mi padlo, takže to bylo asi něco v pevnosti. No a ještě útok nemůžu dát, protože jsem devátej a nikoho, kdo bych nebyl od nás cechu a já bych ho zdolal, tak nikdo nade mnou takovej není. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo, doufám, že jste rádi, že jsme si dali pekelnou bytost v tak nízkým levelu. No a ještě tady vezmu questa, 536 goldů, tak to beru. No a s tímhletím questem se s váma loučím, no a my se uvidíme u další videa, buď z Gold Series, nebo z nějakého jiného videa ze hry Shakes and Fish, zatím se mějte a čau.